Čus, jsem Šifrinka a dneska další pokračování na Astrobota, jako vždycky, a dneska lidi tady máme další pokračování, kde my půjdeme teda konečně dneska na další dva levely. Já vím, že minulý poslední dvě videjka byly o tom, že jsme víceméně udělali jeden level a šli jsme vždycky na nějaký takovýto speciální vedlejší level, ale dneska to vidím na to, že dáme dva levely a vlastně máme tady dneska červí jeskyni a pak tady máme ten strom jako hrom. Já bych šel nejdřív asi na ten strom, uvidíme potom, jaký právě budou ty červy, na to jsem docela dost zvědavej, ale celkově uvidíme, jak ty dva levely budou. OK, hned tady máme takovouhle jako džungli. Oh, tím můžu proletět. Cool. Počkej, hele, boom, jedno. Druhý. Počkej, a teďko jeskyní. OK, mám pucík. Let's go, a můžu tady krásně přistát přímo do prostředka. OK, lidi, hned na začátek to vypadá velmi zajímavé. Takže pokud se vám bude video líbit, tak jako vždycky samozřejmě hoďte like, jako klasika, že jo. Mrkněte se samozřejmě jako vždycky i na můj Instagram a hoďte mi tam, když tak lidi follow, za to budu moc rád. A počkej, tohle krtka bych chtěl nějak vytáhnout. Můžu ho vytáhnout? Potom. Yeah! OK, počkej, jenom můžu vytáhnout, vydaň ho. Nazdar. Mám ho. Let's go. Nice. Super. A počkej, co to vylezla nějaká kytka? OK. Počkej, můžu se... Dobře, tak s tou kytkou nemůžu udělat asi vůbec nic, já jsem trošku jako čekal, až tam něco jako se zdá jako ještě udělat, ale bohužel. No nic, nemá to, jdeme tady ještě dostat tady tohle týpka a jdeme teda samozřejmě dál. Nebudeme to tady dneska nějak lidi úplně totálně zdržovat, protože jak... Dobře. Jak já se znám, tak já prostě rád jako... Ne, že zdržu, ale já prostě rád některé věci prostě obkecávám, takže je to fakt jako potom takový jako hrozně jako až chaotický. No tak, kurně ten krtek. Ha? Dobrý, vydání ho. Super. A ta kytka je zase na stejném místě. To je na jednu stranu celkem škoda, že se to neukáže třeba někde jinde. Můžeme tady dolů někam, můžu jít, tady jsou nějaký ty ptáci. Co to je za ty mravence tady? To je cool. Počkej, a některý ten mravenec má dokonce i sejra. Ježíš, tak to je crazy, to je fakt roztomilý, to je fakt roztomilý. OK, počkej, dej tohle slizáka chci teda taky dostat a jdeme teda už konečně teda dál. Co to je sakra za kytku, která tady po mě hází nějaký týpky? Kurňa, dobrý, tu kytku musím asi nejspíš dostat tady takhle teda nahoře, takže dostanu se rychle nahoru. Hop, mám jí. Nice. Hele, tohle dostaň, ještě tady máme teda jednoho, dobrý, který, dobrý, oni vždycky jako vyletěli, no. Takže super, máme to vyřešený a můžu se, počkej, proč jdej sakra kráva? Proč jdej, týpek, co jede na Bambim? Ježišmarja, tak to by mě fakt jako totálně jako nenapadlo zase, že budou prostě jezdit na Bambim. Co je ta kravička tady? Já můžu jako fláknout, jo, takhle. Dobře, to je všechno, já jsem trošku jako čekával něco jiného ještě, no. Dobré, teď máme jako ty ovečky, ježišma, teď spadlo všechno ovoce. No, tak pardon, no, tak jsem vám to tady zničil, no. A, počkej, můžu něco vytáhnout, počkej, vezmi to. Dobrý, další dvě krabičky, co můžeme zničit. No a co je teda tady tohleto velký semínko? To jsou mravenci, co tady chodí do kolečka, prosím tě, proč? Proč tady chodíte do kolečka? Můžu vás takhle zastavit. To je cool, jak je můžu zastavit. To se mi mega líbí. A co tady teda, co potřebuješ? Oni jako zalejvaj. To je celá jako chudák. To teda budu muset nějak pořešit. Vůbec ještě ale nevím jak. Zároveň teda mám tady nějakou golfovou dírku. Počkej, chceš mi říct, že já tady pak budu moc hrát golf? No to dopadne. OK, musíme teda nějak zachránit tady tohodle, jo, tady tu věcičku, prosím tě, já teda musím teda i tady hodně tý storožce klasický. Tak, nice, storožka je down a můžu tady možná tohoto vytáhnout a možná bych tím pádem mohl zapnout nějaký rozstřikování, ne? No fakt, že jo, hele, jdem to zalejt. Počkej si. Co se stalo, kurňa? OK, co se to tady sakra postavilo? Mega crazy. Jo, to je golfová... Ten golfový míček, ježišmarja, dobře, takže takhle tady budu hrát golf, jo, tím stylem, to si děláte ze mě srandu, ne? Ještě jednou. Kousek, počkej, já potřebuji ještě teda odkopnout tady tohoto. Ne, ještě malinkatý kousek, musím jít jinačím směrem, tak?
Ty vole, furt jsem to nedal, tak ještě jinakým směrem to zkusíme hodit. Ty vole, tak já nevím, asi se budu muset tady nějak jako jinak naaranžovat. Pojďme to zkusit teďko takhle, jo? Ty vole, ne, zase nic, tak ještě jednou. Ha? Tak jak už to máte udělat, kurňa, jak já už fakt nevím. To už není normální, jako, já neumím prostě golf na féra, já asi neumím vůbec golf, to vám říkám, prostě já nevím, jako, jak to tam prostě máte střelit, nevím, je to pro mě záhadou. Ježiš, no teď jsem to hodil totálně někam jinam. No, konečně to tam je, děkuju, a mám za to puzlík, takže super, parádička. A zároveň teda koukám, že tamhle dole je teda nějaký speciální charakter, a tenkrát mám samozřejmě zase krtka, jako jo, jako předtím. Tentokrát by ten krtek dostal. Tak pojď krtku, já si tě dostanu. Já to věřím. Čup. Dobrý. Tak, vytáhni to. Nice. Krtek je dostanej a... Co je to ten týpek? Vůbec nevím. Odvážný motorkář. A to je Deacon. To je Deacon's Days Gone, kámo. Let's go. To si pamatuju. Jenom jsem si říkal, jestli to rádou není něco jinýho, že jo. No nic. Jdem se teda mrknout na ten strom, protože to mě extrémně zajímá. Máte tady prostě tancující kytky a prostě nechali jsme si postavit ten strom, jako to je, je to šílený, takže jdeme na strom. Let's go. Já jdu dovnitř do toho stromu. OK, co to tady tentokrát budu mít na sobě? Sloníka? Můžu s tím sloníkem... já potřebuju vodu asi nejspíš, co? Budu tady asi nejspíš tou vodou tady prostě stříkat prostě na ty kytičky nebo něco takového. Už to úplně tak jako vidím. Joha. Okej. Počkej. Jo, to se takhle můžete vytvořit věc takovouhle. No tak to je cool. Počkej, tak znova. Že si uděláte jako platformu. No, tak to by mě třeba jako vůbec jako nenapadlo. Lol. To je hustý. Okej, to si vezmu. Nemůžu ještě někam tady nahoru? No jasně, že můžu nahoru. To je úplně logický, ale up. Nice, a ještě další koníčky, ano, děkuji. Máme tady checkpoint, skvělý, máme tady teda samozřejmě i týpky, takže ty musíme dát jako první. A můžeme pokračovat dále, jsme se radši ještě ohlížel, jestli tam náhodou něco není. Měl bych jít asi samozřejmě tamhle nahoru doprava, jo, takže pojďme se tam mrknout na to. Hop, dobrý. A ty pojď. On mě se střelil jak? Jinak ta hudba je hrozně divná, lidi, teda ne, že ne, jo. Ta hudba je mega divná. Jako docela se až jako divím, že jako co tam jako oni jako melou. Je to takový až jako dost divný. No tak jak mě může trefit? Nechápu to. No konečně jsem toho slizáka dostal. Kurňa, lidi, ten mi dělal má tady vrásky na čele, bez legrace. Jste tu vajce? Proč se schovával saka ve vejci? Totálně jako nechápu, jo? Dost divný to bylo, takže hlavně, naber si tohleto, jasně. Jdeme se teda dostat konečně k tomu checkpointu a let's go. Máme toho vyřešený. Seber si tohleto. Ježišmarja, ono se to otáčí. To se mi přestává líbit. Dobrý. Tudy. Ne! To se mi nepodařilo. Tentokrát jsem si byl schopen sebrat kompletně všechny ty coiny odtamtud, takže super. A rovnou se dostaneme nahoru. Let's go, nice. Jdeme teda konečně dál, počkej, nice, mám ho, a seber si tohle ten kabel. Situace se otevřelo dovnitř, běž do hejzlu, dobrý, ha, mám ho, super. Co to je ten týpek, to je nějaká lepka, ty kráso, co to je, mám ho. A z něho vypadla ta věcička, kterou mám právě vysát, rozumím. OK, já půjdu asi tím směrem, nebo můžu vylézt někam tady nahoru, ne. Nejlepší by bylo, kdybych šel právě asi tím směrem, takže to vytáhni. Nice. A můžu... Jo, aha. OK. Počkej, já si udělám svůj vlastní cestu, já to kašlu. Dobrý, udělal jsem si svůj vlastní cestu, nebudu to tam nějak jako hrotit. Teď si sebereme zase sloníkem věci. A checkpoint, úžasný. Ty máme obří nějakou slunečnici, nebo co to je? Co teď za ty ptáky zase? Ne, víš, dva je. Má, nice. Vysaju tě, dobrý. A teď zase jenom má hnízdo ptačí. To je tak hezký, mi se hrozně líbí ta lokace, no prostě jak to jako je udělaný, hrozně se mi to jako líbí.
Tak a jsem tady úplně totálně nahoře, aspoň jsem si sebral ještě teda zbylý kojníky. Super, ale se zadu teda nic jako není, jsem čekal, že tam ještě bude nějaký bonus, ale bohužel no. Nevadí, jdeme ještě tím směrem, mám tady zase teda tyhle ty, žádná elektřina nebude. Tuhle tu stonožku podělanou, kurňa, já se k ní nikdy nedostanu skoro. Tak, vysaj si to, děkuju. No a dostat se zase tady přes tohleto, bože můj. Op, dobré. Ježišmá, ty nebudeš do mě šťouchat. Takhle může vysát, vytáhnout nahoru. Takhle je to teda udělaný, já jsem právě si říkal, co to jako má být zač, ta pára, jo. Již, běžte do hajzlu. Počkej, jeho, já musím udělat tohle. Nice. Odtáhnul jsem všechny od sebe. Tak, toto dej do hajzlu. Jo. Co to bylo za nějakou, já nevím, housenku? Takže si musíte dávat tady teda prostě rádně pozor na housenky, jo lidi, jo? Takže dávejte si prostě pozor na housenky. Počkej, já si skočím ještě sem. Aha, já nemám tu zelenou blbůstku, bože můj. Já jsem se totiž chtěl pojat tady na druhou stranu, protože jsem viděl, že tady ten týpek zelený. Takže, nice, mám ho vyřešený, jo, vysaj ho rovnou. A můžu tady něco vytáhnout, víte, což jsem to jako mohl teda krásně obejít. A je to nějaký bonus. Tak schválně, co to, to bude tady to už jsem to rovnou cítil v tom ovladači. Co to? Nějaký nový bod, duchovní průvodkyně pomáhá všem, kteří mají potíže přejít na onen svět. Počkej, nebyla to ta jedna typka, kterou, jak to říct, hrál jsem, no, točil jsem z té hry určitě taky nějakou minisérii. Ale už nevím, jestli jsem to dotočil, myslím si, že jsem to ani nedotočil. Nevadí. Hele, takže tak, odhodíme je tady odsud, já se musím dostat teda tamhle nahoru, jo. Přes tyhle ty blbůstky, dobrý. Tudy, dostan se ještě vejš a jsem tam. Checkpoint, děkuju, myslím si tohleto, děkuju. Ty běž do ISO, ty nemáš co dělat. A to je všechno, kam můžeme teda asi jít, na druhou stranu už nikam asi nepůjdu. Tak, tady si tady platformu, která nás dostane nahoru. Znova. Super, a ještě poslední. Jsem tu, nazdar, to je včelí úl. To je nice. To je mega pěkný, jakože takhle prostě ve stromě máte včelí úl, který je nádherný. Hop, zadání za to. Medík, ten medík si můžu vysát. Nice. To je mega pěkný, jako ne, že ne, jo. Tak koník, děkuju, ještě něco. Vypadá to, že tady už asi jako nic. Tamhle maximálně můžu tyhle ty coiny a to je všechno. Tu bedínku. Ježíš, a vy na tom medu můžete skákat. To je cool. OK, to se mi mega líbí. Co tady toto, můžu to zničit? Nebo počkej, podržím. Pro asi ne. Tak co s tím jako mám teď udělat, jako, kdo mi poradí, jo? Si jako maximálně říkám, že bych tady měl jako něčím... Já nevím, jak to říct, že bych tady... Já to mám nasát! Aha, tak to mě třeba jako vůbec nenapadlo, že to můžu jako takhle taky nasát, no. Ne. Nenechám se nachytat znova, dobrý. Tohle to můžu taky vysát. Yes! Kámo, to je topovka! Má každý level mě nepřestává udivovat, každý level je úplně totálně jiný a mně se to hrozně líbí, prostě každý, že to je furt neustále něco jinýho. To je tak super. Hop, počkej, dostat se nahoru. Dobré, tohle jsem dostal, já potřebuji se dostat k tomu jich třetí kytce, že jo, dobrý, mám jí. Padej, tak dobrý. Co je tady? Tady mám další medík, který si můžu nasát, děkuju. Co je vás tady? Pucík! A je tam ještě? Ne, není tam už nic jiného. Já jsem si myslel, jestli tam náhodou ještě není něco dole pod tím. Co je to? To je žalud? Na kterým se můžu tady houpat? Kurňa, to je chaos. Ne! Chtěl jsem to dát, jo, ale nějak se to nepodařilo. Dobrý, už jsem teda konečně dál. Teď jenom si říkám, jak mám vyskákat takhle až jako nahoru, takhle tím stylem asi předpokládám. Dobře, já si, ježišmane, já jsem fakt dement. Já jsem si chtěl sebrat tady ty věci, co máš v tom medu. Nice, mám teda jako kompletně všechny. Teď hlavně pozor tady na ten kaštan. Dobrý, hop. Dobrý, jsem tady. Ne, kaštan. Dobrý, jsem dál, dobrý. Jen tak, ty kráso. Ty skákačky už začínají být hodně těžký, jako čím se dostáváte jako dál a dál. Je to fakt jako šílený. Typky dva jsem teda teďko porazil, takže jsem spokojený. Prosím tě, proč je tady takovýhle nějaký zip? Nevím, jak se mám dostat teda nahoru. Asi předpokládám, že prostě tím a tím. Nice. A dolů. Jsem to rozepnul všude, možná ty žaludy. Nebo voříšky, nebo co to jako reálně jako je, že jo. A nějaký special level. OK, a co to je další? Tady.
paráda. Kam mě chybí dva? A já ani nevím jako kde byli. Reálně nevím kde byli. No, to je docela škoda, jakože vlastně ve finále nevím ani kde byli. Kdybych aspoň třeba jako měl tušení, tak bych jako si řekl, jo, jsem blbej, prostě nesebral jsem to, jo. Ale reálně teď jsem fakt totálně jako nevěděl, kde by měli být. No a nicméně teďko nemám hlavně med, takže to je trošku jako problém. Možná tady se vezmu? Yes. Tak teď jsem si doplnil aspoň medík, vrátíme se teda zpátky, i on je i tady, já jsem dement, no. Tak a můžeme vyskákat nahoru. Doufám, dobrý, jsem teda tady. OK, to mě nenapadlo. Oh, jsme úplně nahoře. Dáma trio. To co sakra je, to jsou nějaký tři ptáci, který budeme muset tady porazit. No, tak to potěš pán Bůh. Počkej, jak je mám porazit ale? To se mám dostat prostě nahoru asi, co? Tohle bude hodně zajímavý boss fight. Nechápu hlavně, proč tady máte boss fightíčky, když je to jako jen normální level, ale tak jako mě to jako nevadí, že jo? Jen mi to takový jako celkem zajímavý. Hop. Ještě. Kurňa, já už nemám med, já se na to vykašlu, mě došel. Tady má to znova, pojďme se na to vrhnout, hop. Ještě. Ježišmarja, nedávám to. Musím se dostat vejš. Žeby konečně. Lidi, ne, já jsem to přepadl. Já jsem dement. Já jsem fakt dement. Tohle to není možný, jako, co k tomu jako jiného jako lidi říct, jako jo. Neřeknu k tomu fakt jako vůbec nic jiného, protože tak opravdu jako asi nejspíš to tak jako je, jo. Počkej, já musím vysát. Já jsem toho ptáčka vysal. Chudák ptáček a můj se hejbou. No to si nějak země srandu teďko, ne? To si fakt děláte srandu, se to ještě začíná hejbat. Kámo, ne že ne, tohle to vypadá jako asi zatím pro mě nejtěžší boss fight, tyjo, to je strašný. A hlavně nejmorbidnější, protože já toho ptáčka fakt tady jako vysaju. To je na tom nejhorší. To je tak morbidní. To je až jako ošklivý, fakt jako že jo. Počkej, vysaj to, dobrý. Chudák ptáček, i když ne, možná přežije. Ale těžko říct jako, protože jsem viděl jako, že tam jako vylezl z toho nějak. Počkej, ještě. Nice, no tak. To se měl, mamo. Jo, odletěl z toho. Dobrý, lidi, ptáček přežil. To je nejdůležitější. Takže já jsem spokojený. Skvělý, máme to teda za sebou. Dali jsme jich tentokrát jenom 5. Je to celkem škoda, ne že ne, ale tak jako co už se dá jako samozřejmě dělat. Tak počkej. Mám to. Ty krásu stováka, pěkně. Super. A jako ne že ne, já jsem trošku jako předpokládal, že tohle level nebude tak dlouhý, ale ano. Ježma, počkej. Kometa. Co to je? Mám tady nějaký zase speciální level. Retro řádění. Nelidi. Na to já dneska nejdu, protože tak uděláme příště s tím boss fightem, jo? Jdeme se pát na tu červí jeskyni, kterou jsem vám taky dneska sliboval. Na to jsem právě strašně zvědavej, takže dáme dneska krásně tyhle ty dva levlíčky. Wow, mám tady nějakou pavučinu. Chudák ovladač, co tam proletěl, jo. Ale no tak, zase tady ten zmetek, co nám to ukrát, kurňa. Pojď sem, dej mi to, tady je. Nice, díky. Tak, co to tentokrát bude? Zase tady máme tyhle žabí ručičky, rukavičky. Můžu se ale vrátit zpátky? Mě totiž zajímá, jestli se můžu vrátit zpátky, jestli mi to někam zavede? Ne. To je celkem škoda, no. Tak co se dá jako hold dělat, že jo? Co tady ten pavouček? To je cool. Hele, jako ne, že ne, pavouky nemám rád, ale pavoučci jsou tady mega roztomilý v této hře, což je úplně super. Vážně jsem umřel na kaktus? WTF? To je mega divný. Oh, další kaktus. Zdarec! Co mám udělat na to, abych tě dostal? Počkej, počkej. Vlastně my máme tyhle ty rukavice, já jsem na to úplně totálně zapomněl. Vážně. To by mě fakt jako totálně nenapadlo, jako tady, jo. Pojďme si udělat fotečku hezky, jo, s nima. Tak, dobrý, mám fotku, jsem spoko. Takže jo, jdeme dál. Počkej, můžu zničit i ty kaktusy tím? Jo, můžu je teďko zničit, no cool. Já jsem právě úplně zapomněl na tyhle ty rukavice, co oni v podstatě jako právě takhle jako dělají. A ty, ježišma. Jak jsem ho vytáhnul, dobře, to bylo mega divný. Tady je Ellie. To je Ellie z Last of Usu. Imunitní přeživší. Kámo, já doufám, že tady bude teďko Joel.
Nice. Tak to je mega pěkný, počkej, tak a co teďko, jo, já to vlastně musím zničit, že jo. Tak, skvělý. Pojďme pokračovat teda samozřejmě dál, checkpointíček, oh. Pěkný krystaly, tyjo, pěkná ta kejvka, tyjo, vypadá to velmi pěkně. Už teď se mi to jako mega líbí, ty krása. Tak, kaktusy, pojď se. Kaktusy, bože můj. Tak, toto znič, jasně, puclík, děkuju. No a co tu máme dál, další krystaly. Ten level se mi docela jako už zase začíná zamlouvat, ty krása, jenom takhle na začátku. Už ten level je zase úplně totálně o ničem jiným než to, co jsme měli teďko předtím, jo, to je totálně šílený. Že fakt každý level je totál, ale totál jiný. Počkej, já musím sem. Jasně, tady možná, tamhle ano, a tam je jeden bod. Jo, takhle, já to musím jako tím směrem to tam poslat, ok, nazdárek. Mám teda dalšího. Úžasný. Co tam bude dál? Tamhle ještě. Dobrý. Máme všechno, můžu odsud vypadnout. Tak a tamhle teda mám checkpoint, ten už jsme teda získali, ale jsem se potřeboval takhle chytnout teda, no. Dobrý, mám to. Pojď sem. Dobrý. Kaktus, děkuju, to tak si taky vezmu, děkuju. Kojníčky, další kaktus podělanej. Padej, nice. Tak, checkpoint žádnej zatím. Ha, on tam je? Má, já jsem si ho nevšimnul málem, ale... Mám tady dalšího bota, pěkně. Tak, nahoru, super. Je, padejte, super. Další tohoto, děkuju. Co je tohoto? Můžu to vytáhnout? OK, takže já budu muset tohletou lokací, ale já jim koukám, proč můžu ještě sem. Neříkejme, že tady bude nějaký special zase bot. No jasně, že jo. Co to je za bota? To je Joel. Spolehlivý pašerák občas nevinně zalže. To je ten, to je, že jo, Joel, pecka, tak máme lidi už i Joela, skvělý. Sakra, já mám teďko hroznou chuť se zahrát na My Last of Us, to je strašný. Tak, konečně mám to ten puzzle za sebou, no má, teď jsem to tady dvakrát nemohl dát, pěkně mi to tady doma naštvalo. Tak, počkej, obě dvě najednou, dvojitý závr jsem dostal achievement, pecka. Tak, toto máme taky, ježiš. Ja. Pojď sem. Co se to děje, bože můj, a ty krtkové tady úplně happy, ne, teďko, ježišmarja, to bylo fakt jako divný. Dobré, pojďme teda teďko zpátky zase sem, ano, checkpoint, děkuju, a to mě dostane teda někam dál, můžu to tady nějak zničit, oh. Tam jsou coiny, a bot tam je, počkej, potřebuji se dostat nejdřív tam, počkej, hop, dobrý, děkuji, tak toto můžu taky zničit, dostaneme tady tohohle bota pryč, děkuju. Takže už mám dalšího, skvělý, už mi zbývají dva a jeden speciální. Na to speciálního se docela těším, protože by to mě zajímalo, jako, co to vlastně jako bude za toho speciálního bota, že jo. Tak pojď. Dobrý. Toto můžeme zničit zase, ano, tady mám nějaký šneky krystalový. Chudáky jsem vyslal pryč. Ježišma, ne, kudy musí to házet furt neustále po mně. Vy jste úplně pablbové. Dobrý, je, zase ten červík. Dobrý. Nějaká housenka, nebo co to sakra jako je, ale mám to prostě, jo, jsem spoko. Prosím tě, kde je teda ten speciální bod? Tamhle koukám, že už mám nějaký od... To je ten speciální bod? Když mám odpal, děkuju. Co to je? Houbová hlava, moc si toho, to nepouštěj k tělu. Takže to je prostě už nakaženej. Let's go! No tak to by mi třeba nenapadlo, že tady budeme mít jako speciálního prostě bota, že je jako nakažený, jako to by mě fakt nenapadlo. Hele, tamhle já potřebuji se dostat dolů, protože koukám, že tady máme jeden puclík. Děkuju. Takže mám tři. Takže i to ten druhý, takže to je docela fajn, že jsem ještě ani ten třetí jako někde jako nestratil, jo, chápem se. Tak, tudy, jasně, tudy. A super, toto musíš išma, kde se tam? Protlačit to musím dál. Krtek zas nahoře. Ježma, co ty za sumo týpka. Zdarec. Počkej, ti musím nějak přeskočit, ne? Nebo jak to mám? Jo, teď ho můžu zmátit já. Nice. Mám to. Ale mám takový blbej dojem, že jsem posledního bota někde vynechal, lidi, jo. Jakože... Mám takový blbej dojem, jo, protože když se na to podíváte, tak mi chybí jeden. A puclík.
O co, že to bude v té vodě? Já se tam ještě vrátím zpátky, lidi. Tak teda ve vodě teda lidi velký kulový, tak teda ne, že ne, ale fakt nevím, kde mám najít toho posledního bota. Doma to tady koukám, okoukávám to tady ze všech možných stran a nemůžu ho prostě najít. Co tady to jabko? Aha. Aha. Tak tady bude ten poslední bot. OK, to by mě třeba jako vůbec nenapadlo. Žma, co to je, my jsme prostě v jeho útrobách. To je tak divný. Skvělý, máme teda kompletně všechny boty z tohohle levelu, za což jsem teda docela jako rád, než... Yeah. OK, takže, počkej, tak to tu bude takový jakože speedrun. To bude ještě zajímavý. Onem, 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 onem. Dostaně, dobré, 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 rychle. Musíš si pospíšit, kamo. Pusík. Dobře. OK, je. Yeah. Ježišmarja, já nestíhám. Jsem nahoře. Vydání to. Nice. Easy, kámo. Mám sebraný úplně totálně všechno. Jsem mega spokojený. Skvělý, skvělý, skvělý. Takže to máme za sebou. Oni mi to sebrali přímo před ksichtem. Zmetci. Hrozný. Dobrý, takže já jsem spoko, lidi, získali jsme úplně kompletně všechny, takže skvělý, máme teď 75 a můžeme jít na bose. Na toho potřebuju 60. Tak já to rovnou rozbiju, jo? Nice. A to by měla být pro nějaká ta chobotnice. A tam jsou dva speciální, super. Je, pocík, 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 jde mi pocík. Nice, děkuju. Tak paráda lidi, hele, já jsem na to mega natěšený, toho to budeme dělat až příště. Dáme si teda ten speciální level s bossem a dáme si rovnou tenhle ten, co to je, rachotný randál, to si dáme lidi jako speciální level a pak si dáme potom tady tohleto retro řádění, takže máte se na co těšit. My se uvidíme příště u dalšího pokračování a zatím se mějte, čus.